Budova České pošty na pražské Pankráci je znovu k mání. Její prodej pro výherce v aukci za 400 milionů korun zrušila sama pošta. Teď o ní usiluje hlavní město Praha. Česká pošta schání peníze, kde se dá. Odhadovaná ztráta má letos dosáhnout 1 miliardy korun. Tento pozemek v ulici Na Strži se měl prodat za 400 milionů korun. Před podpisem smlouvy ale pošta couvla bez udání konkrétnějšího důvodu. Analyzujeme různé možnosti, jakým způsobem právě s těmito objekty na Pankráci naložit tak, aby to pro Českou poštu dávalo smysl, jak samozřejmě ekonomicky, tak v nějakém reálném čase, abychom dostali ty kýžené peníze. Obrovský zájem o tento pozemek s budovou má hlavní město Praha, které vlastní několik přilehlých pozemků. V budoucnu bude poblíž přestupní stanice metra C a D Pankrác. Mohl být v budoucnu právě jeden z výstupů metra, aby jsme si tam představili takovou multifunkční budovu, v které by byla určitě pošta, ale mohla by tam být třeba i radnice Prahy 4, která je v nájmu. Mohlo by tam být dostupné bydlení a živý parter. V momentě, kdyby se to kupovalo jenom proto, aby to Praha měla, a teprve poté by ex post hledala, jak toho využít, tak by to podle mě nebyly účelně vynaložené prostředky veřejnosti. Zatímco loni byla ztráta České pošty 1,7 miliard, letos počítá podnik se ztrátou 1 miliardy. Od začátku roku proto pošta prodala 27 objektů, za které dostala 200 korun. Například v Pardubicích, kde ta cena byla 85 milionů korun, v Táboře to bylo 34 milionů korun, například v Hradci Králové, tak jsme prodali objekt za necelých 9 milionů korun. Na té pomyslné druhé straně můžu uvést, že jsme vlastnili malou část hřbitova a to jsme prodali za 3000 korun. Prodávat by se měl i historický objekt v Jindřišské nebo budova v Moravské. Pošta udělá výběrové řízení a potom Praha dostane možnost získat ty nemovitosti za cenu odpovídající nejvyšší nabídce. Odhadovaná cena Jindřišské přesahuje miliardu korun. Praha by ráda do prostoru přestěhovala úředníky ze Škodova paláce, kde město bude končit nájemní smlouva. Jakub Říha, CNN, Prima News.